Ahoj, na tohle jsem se opravdu těšil, protože v Moodu pracujeme na téhle nový termosce, která se jmenuje Mood Flow System, už přes rok a dneska ji vám konečně můžu ukázat a vysvětlím, proč je tak super. První věc, už jen jako když ji držím v ruce, první věc je, že její víčko slouží jako kalabase, takže do tohohle si můžete připravit krásně mate na tradiční způsob, má úplně ideální objem na matéčko tak, abyste si ho připravili tradičně a můžete si ho postupně zalévat celý den. Jdeme na druhou její výhodu, takže začnu si připravovat mate, rovnou vám ukážu jak na to. Místo běžných 3 lžic si dáte třeba za mě 4 až 5, někde takhle do 3/4, jo, ať je to vidět klidně, takhle ukáž. Zkusím ještě tady, jestli není vidět líp tady. Do 3/4 kalabasy. Teď si chytnu takhle ruku z vrchu, protřepám, přetočím až na druhou stranu, hezky, jak shake. A teďkom z téhle strany budu lít trošku té vlažné vody, která mi pomůže formovat tu horu. Tak. Takže takhle dávám trochu vlažné vody. Teď si vezmu klasicky bombížu, kterou dám takhle hezky z této strany. Teď jsem si ještě trošku opravil hezky prach, ať to vypadá nádhernějš. Tak a teď se pojďte na to podívat, v čem je Mood Flow System a proč se vůbec Flow System jmenuje tak skvělý. Že rovnou jednou rukou si takhle jen krásně otevřu a vezmu si a nalívám už prostě přímý krásný pramen. Přesně tam, kam chci. Postupně se mi takhle vyformuje ta úvodní hora. Vypiju. Jak to bylo. No ale zároveň po nějaký chvilce se mi začne přesně lít po nějaký chvilce se mi začne přesně dělit to, odkud budu lít vlastně vodu a kde mám suchý matečko. A takhle si postupně můžu úplně s laserovou přesností dolívat vždycky o trochu a trochu víc matečka, vždycky o trochu víc toho suchého matečka a mám to krásně rozložený takhle na celý den. Tak teď si trošku zapracujeme tou bombilou. Yes, takhle to přesně má vypadat. Jo, takže když se na to podíváte, tak takhle to krásně vypadá. A s termoskou můžete jít kamkoliv si jen přijete a vždycky takhle úplně laserově přesně dolíváte, kam je potřeba a postupně se vám hezky zalívá vždycky o kousíček víc. Usrknete? No máte. Je to prostě parádní. A co bych ještě na tomhle řekl, je, že je to fakt jiný způsob přípravy. Je to jiný způsob přípravy, než to, co jsem vás učil na začátku. A zároveň tím neznehodnocuju tu přípravu 3 polívkové lžíce, zjednodušená mood příprava, matečka. Ale tohle je za mě něco, jak si matečko můžete vychovat úplně skvěle po celý den a přiblížíte se tím úplně nejvíc té tradiční přípravě a využijete to fakt na úplně jiný úrovni. Pojďte se ještě na to se mnou podívat, jak to vypadá. Wow, to je skvělý. Takže zase trošku takhle zaliju hezky o trošku víc těch lístků a vypiju. Jak já tam miluji.